Od Sahary po Antarktidu a po Mongolsko. Je úžasné procházet se místy, kde se procházel Kristus. Pouště představují nejzáhadnější povrch naší planety. Můj domov je tady. A navzdory našim představám jsou plné barev a kontrastů. Dnešní doba je o škole a o vzdělání, ne o životě v nevědomosti, jaký jsme žili my. Pouště a lidé. Ve čtvrtek ve 20:30 na CS Mystery.